Už jste nadržený na další track vlog. Je mi to jasný. Nemi skládat šutry. Zdravím všechny fanoušky kanálu PR Show, vítám vás u dalšího track vlogu. Dneska máme pátek 4. června. Aktuálně se nacházím na druhé třídě číslo 235. A jedeme do obce, která se jmenuje Puček. Je to nahoře severně od Plzně nebo od Rokycan, kde se dá jet teda přes Rokycany a potom po druhé třídě nahoru. Akorát problém je ten, že je tam v rekonstrukci most, kde je omezená váha do 5 tun. Takže tam to úplně nebudeme riskovat, není to ideální, protože mám naloženo téměř nějakých 11 tun. Takže by to asi nebylo pro ten mostek moc dobrý. Každopádně mám to tady odsaď nějakých 35 km až do cíle. Budeme to tam skládat někde na polní cestě, jak jinak, v mém případě už to asi jinak nepůjde. No a potom bych se měl přesouvat do Lán, kdybych měl něco nakládat někam k mostu. U mostu to vyložím, zase tam naložím a pojedu zpátky do Lán. Takovýhle je plán na páteční den. Tady na mě čekal na autobusové zastávce. Zajedeme někam na tu polňačku. Jsou tam prý nějaký nízký větve. Ale mělo by to být cajk snad. No. Uvidíme. Hlavní je, že je sucho, jo? Že jako tady není žádný problém, že bych tam někde zapadl nebo něco podobného. Tak uvidíme, kam nás borec zavede. No. Ty krávo, dělá si prdel, ty vole. To je dobrý, ty vole. To je hodně dobrý, kámo. Když si se toto trošku bude kolíbat, vole. A už jsme zase u toho, s čím se setkávám docela pravidelně. Jo. Jsem přijel a říká, no, jako je to delší, než jsem čekal, no. Mně se jezdí jako mixy a takovýhle. Říkám, no jo, ale mix to je krátký solo, tyjo, že jo. No, větve jsou tady hodně nízký. No, ale jo. Ale já bych si tady netrhl plachtu, jako to bych byl docela naštvaný. Docela dost naštvaný. Já nevím proč, ty vole, proč ty polňačky prostě vymetám tady. No, pěkný. Tyhle, to jsou kšeftíčky zase. Já si vždycky myslím, ty vole, že už by to všichni dělají sválně, ty. Když je nějaký kšeft takovýhle, tak koho tam pošlem, ty. Pošlem tam Romana, to je takový šílenec, to je takový blázen. Ten zajede kamkoliv, hele. No prostě, i kdyby se měl brodit přes nějaký potok, tak tam prostě zajede, ty.
nejdelší solo, co může být, a on to tam dá. To jsou kšefty, jako fakt, jo, no. A tak zase máte o zábavu postaráno, ne? Co? Paráda. Ale příroda, ty tak jako... Ten kámen na těch paletách se musí hnout, tyjo, to je zákonitý, jako. Jinak, kdybych sem nezajel, tak ten borec to musí složit na té zastávce, kde jsme se potkali, a pak to po paletě vozit sem, jo. Jaj. Jako tady ten terén, ono to tak nevypadá na tom videu, a ten terén je tady fakt příšerný, jako jo. Fakt to hází i s tou nástavbou jako kráva, jo. To, že už jsme tady. Jenom abych se tady otočil, nerad bych to couval, jo. To bych vám řekl, chtěl říct jako dopředu, že bych to nerad couval. Nějakou mouku máme ve obraze, koukám. Závora otevřená, to znamená to, že můžeme jet. Počkej, on ale říkal, s otočením nebude problém. To myslel kde, jako ty. Se otočit. Pejsek, barák, roh baráku, vemu ho nebo ho nevemu, ne, dobrý. Po celém autě. Co? Po celém autě. Tak já s tím pak nemůžu. No. Máme to takhle. Že bychom to ze zadu vytáhli. Záš paleťák? No. Můžeme, no, jak chce. No tak jo. Teďka nevím, jestli... Tak já to budu dávat tam dozadu. Takhle, jdeme takhle. Po čumáku tam. Tam budu všechno strkat. No, no. Kafe. To jsem dopil, to jsem dopil. Nepotřebuji nic. Jdeme bát. Čumákem dám, no. Jo. Jo, jo. Takže koukej na to. Dobrý, ne? Pěkný obklad. No a když se podíváš... Nic moc, no, ale tady ten plácek by mi na otočení měl stačit snad. Tamhle couvnu. Šup. Natáhnu to tady na to dřevo a jsem pryč. Co na to chci říct, no? Krajina pěkná, jako, ale co? Takže jsem se dozvěděl, že tady borec bude dělat z toho penzion. Už je tady dole hospůdka a tady by to nemuselo být jako vůbec špatný. Už jako naopak si myslím, že tady je kryt nevím, ale klid je tady rozhodně. Pohoda, příroda, takže jako na takovej relax víkend, kdy potřebuješ úplně vypnout, tady vyrazíš do lesejka. Meze už studený nebudou, no jako tady může být klid, no akorát nevím, kdy to bude odvírat teda, ale myslím si, že ta dlažba, nebo ten obklad nestál úplně jako zrovna korunu, jo. No nic, my letíme dál, jedeme směr Lány a tam mám být tak nějak kolem 11, takže máme 8:45, úplně na pohodu, no. Tady už jsem dlouho nejel, tyjo, přes Rakovník. A pak tady tou druhou třídou na Nový Strašecí. Bylo to tady jednu chvíli omezený, tyjo, a teďkon si nespomínám, odkud to bylo jednosměrný, tyjo. Myslím, že tady odsaď, z Rakovníka. A od toho kruháče, od Strašecího jste se sem nedostali.
a se to objíždělo. Jo, myslím, že jo. No, já tady ve Strašnicem najedu na šestku, na 25. si jdu na Stochov Lány a jsem tam za chvilku. Ještě se zastavím asi něco nakoupit. Udělám si 15, krátkou pauzu. No a pak zajedu na nakládku a pak rovnou vypálím někam směr most. Ani nevím přesně, kam to bude, ono se tam do okolí mostu jezdí na dvě vykládky a nevím, která to bude. Tak já už jsem naložil tady v Lánech, mám tady dvě palety, opět formy, což už jste viděli, já což určitě dobře všichni znáte a víte. A je to do Korozluk, abych to řekl dobře, Korozluky, a je to u mostu. Tady odsaď cirka nějakých 60 km, takže cca za hoďku bych tam mohl být. Mám to naložený, dvě palety tam, dvě palety zpátky, teď to váží jenom 2,2 tuny, to jsou takový dvě malý koťátka a zpátky budou mít ty dvě palety, ty dvě formy, něco kolem 6 tun, takže úplně na pohodu. Já nevím proč, ale já jsem tu sedmičku nikdy nějak moc vyloženě nevyhledával a teďkon ji nemám rád už vůbec, protože tady, já nevím, jestli je tady třeba 5-6 kilometrový úsek, kde je 50, na několika místech rozkopáno, což je taková klasika. Takže jako nic vyloženě, co bych někde nějakým způsobem vyhledával, no. Jinak máme lehce po čtvrt na 12, já to mám ještě asi nějakou 20 do cíle. Tipuju, že se trefím přímo do oběda, když tam přijedu. A třeba budu mít štígro a rychle vykopou dvě formy, nakopou dvě formy a valím zpátky. Takže aktuálně silnice 1/28, která vás přivede do mostu. Já ovšem cirka za necelý 2 km tady budu zabočovat doprava, kde by mělo být místo vykládky a zároveň i nakládky. Máme 5 minut po půl 12. Nádherná práce. Sice se nám to tady trošičku zatahuje na Mostecku, ale teploty držej kolem 23 stupňů, což je stále jako dobrá práce, pojďme si říct, že jo. Pozorní pozorovatelé tohoto kanálu tak vědí, že už jsem tady nakládal, je to tady vlevo na kopci. Tamhle stojí, akorát vidím nějaký solo, a to tady projedu rovně a budu couvat tadyhle podal těch stromků nahoře. No to solo mě tam trošičku překáží. Tamhle ještě Audina, jo? Nebo co to je? Taky dobrý. Tak, náprava se nám nezvedla. Naloženo teda cca 6,5 tuny. A vystřelíme tady odsaď. Ale už jsem zase ve stromkách, tyhle trošku se jim můžu pomoct, no, co naděláš? Jedna otočka. A to tam, tyhle, už tam je plot vlastně už. Jsem říkal, že to tam pošlu trošku víc do té trávy, jo, ale tam plot, tak to nebudem posílat úplně. To by zas bylo. Jsi prej zboural Pražákovi sloupek, jo, jsem slyšel. Jako bych to neznal. Jako co je tady špatně? Je to, že tady doleva nemůžeš, protože tady je 3,5 metru vejška. A já potřebuji se dostat, že ho tady zpátky nahoru na most. Jenže tady zase, jelikož nepodjedu tu silnici, tak tady je zase plná čára a zákaz odbočení vlevo, takže já musím doprava. A si jedeš tady dolů a pak tam se potřebuji někde otočit, jo. Ale kde já jsem se to otáčel, tyhle poslední, já myslím, že tady vlevo. Jo, myslím, že jo.
Takže přátelé, já už jsem aktuálně doma, všechno dopadlo OK. Vlastně vyrazil jsem z těch Korozluk, vy jste naposledy viděli, co jsem se tam otáčel dole u areálu, kde bylo více firem. Potom jsem jel do Lán, v Lánech jsem složil, všechno bez problémů fungovalo a uvidíme, co bude na pondělí, protože tam je to ještě takový otevřený, je tam více variant, který můžou ještě být, takže nebudu nic plánovat, uvidíme, necháme to přes víkend pěkně uležet a jsem sám zvědavý, kam v pondělí vyrazím. Každopádně letní sestřih, parádní práce, ještě musím schodit tady to, nebyl na to čas, takže snad teďko o víkendu se na to dostane. Uvidíme, já vám každopádně popřeju krásný zbytek dne, jestli na to koukáte ráno, dopoledne, odpoledne, večer, je to v podstatě jedno. Mějte se krásně, užívejte, díky za veškerou vaši podporu, děkuju moc všem členům, díky všem donatorům, díky za vaše lajky, sdílení, odběry, komenty, mějte se krásně a já se budu těšit zase u dalšího videa, případně u dalšího streamu. Ať se daří, mějte se, čagos.